Jmenuji se Dušan Vaněk a pracuji pro společnost Century 21. Dnes bych vás rád pozval do nového bytu z mé nabídky, který se nachází 8 minut chůze od stanice metra Střížkov. Velmi světlý a moderně zařízený byt 4+KK má podlahovou plochu 103 metrů čtverečních. V bytu naleznete prostorný obývací pokoj s kuchyňským koutem, útulnou ložnici, dva dětské pokoje, koupelnu a samostatnou toaletu. K vaší dispozici je zasklená lodžie, velký sklep a místnost pro kočárky. Byt byl v roce 2013 citlivě a pečlivě rekonstruován. Jeho velkou výhodou je, že se nachází v neprůjezdné ulici s možností bezproblémového parkování. V domě vládne přátelská sousedská atmosféra, takže se v něm budete cítit velmi příjemně. Pokud vás tento byt zaujal a zavoláte mi, velmi rád ho s vámi navštívím.